Na pátém místě se umístilo družstvo z Dolní Libochové Mladoši. Co jim patří, páté místě? Buď, pojď. Tak zavolej všechny. Všichni pozice. Všetci, já vím, že k tomu poletíte všetci, ale je to strašně pozitivní a do života je to strašně dobrý, takže máme z vás velkou radost a na podzim nebo se vás domluvíme, přijedete k nám, poplatíme a doufám, že budeme živí a zdraví všetci, takže díky moc a bylo to bez vás. Děkuji.